Pojď, pojď, pojď. Každé ráno, vajíčka, výborná písnička k tomu. Tak začínám den. Zajdeme do gymu asi. Zajdeme do gymu. A pak uvidíme, no, co dál. Takže to bude takový den se mnou dneska, no. Takže každé ráno při snídaní. Koukám, studuju zápasy. Připravuju se na to fakt poctivě, no. Takhle při snídaní bych chtěl hlavně poděkovat organizátorům The Ring Show, že mi dali šanci mít hlavní zápas celého gala večeru proti mému soupeři, kterého asi všichni znáte, je to Vojtík Schwarz. Nasekaný boreček, jak říká on, nasypaný. Takže se těším, uvidíme, jaké to bude. Je to první můj zápas v boxu, takže uvidíme, no. Máte se na co těšit. Teď si nachystáme věci do gymu. Zajdeme to tam trošku napumpovat. Ten fight life mě prostě naplňuje. Kvůli toho jsem odešel z práce. Všechno tomu obětuju. Takže já věřím, že to urvu. A ukážu svému soupeři, kdo je ten pravý zápasník. A kdo si pouze na něho hraje. Jedeme do gymu. Dáme si nohy. Však to znáte, jak se jezdí nohy. A je to taková moje rutina, no. Fitko, snažím se chodit furt teďka, ať mám sílu. Na zápas objednávám hlavně jenom bomby. Fízu zatím nějak moc neřeším, protože věřím, že zápas nebude trvat déle než jedno, maximálně dvě kola. Nohy jsou základ u boxu. Kurva. Já pošlu bombu jak Jury Bojka. Mám golden ticket, Willy Wonka. Jedu za sebe a za svou crew. Ernesto Uno má ostrej zoom, celý můj tým chce prostě loot a v místa je už osmej kůň. Letím nad tvým blokem jak rogalo ovládnem, to je a mým... Tak máme po fitku. Pár záběru jste viděli, víc ukazovat nebudu, ať soupeř se nemůže inspirovat na to, jak se tvrdě připravuju na něho. A pro ty, co se ptali, jestli je to fakt jako vážné, nebo si z toho děláme srandu, tak tady mají odpověď. A Vojto, dávej si bacha. Ten levej hospodský hák, jak tam přiletí. Ať ti to neustřelí hlavu. There can be only...